Londýna do Londýna. Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa, které bude zejména, teda ještě jsem to vlastně neřekl, přemýšlel jsem o něm hodně, zase říct, že jsem mi bádal, prostě rval jsem si vlasy, jestli o tom mám natočit prostě a dospěl jsem k závěru, že to budu točit o Janu Zeleňkovi. Ano, slyšel jste dobře, určitě jste viděli jeho videa, prostě dávali jste dislike, protože jste viděli, že to je prostě vloger na prd, takže klasická definice Jana Zeleňky. Je to člověk, který je prostě, je to gay. To už víte určitě. Je to člověk, který byl v dětství úplně chytrý, úplně jakože prostě miloval dějepis, ale v dnešní době má inteligenci nežli houpací kůň prostě, je to tak. Je to prostě člověk, který říká věci, které nejsou nepodložené prostě a to provokuje lidi, aby dávali dislikey. Takže, sakra mi napsal. Co to sakra je? Co to sakra je? Nevíš, že točím? Nevíš, že točím? Nezájem. No prostě. A kde jsem to skončil? Proč? Jo, neví co říct prostě. To ty lidi půjde deptá, tak nedivím se, že mu dávají dislikey. Prostě je to člověk, který neví co říct. Takže... V něm se sám nedá nic říct dobrýho. Nic podobného v České republice nenajdete. Fakt ne. No, takže tím lidem, co mu dávají vlastně dislikey, takže jsou to lidi, kteří to mají v hlavě v pořádku, kteří vědí, co říct a kteří vědí, co si myslet, protože člověk, který říká, že je dokonalý a že prostě ho nezajímá nic, tak pravda je opakem. Je tupý, hnusný a člověk. Jinak, určitě si rve vlasy, protože když mu dáváte dislikey a dělá, že ho to nevadí, tak vždycky, když skončí to video, tak určitě dělá. A to je prostě Jan Zeleňka. Takže doufám, že jste si to, doufám, že jste zhlédli tohoto video a sdílejte ho nebo dejte like, prostě cokoliv, aby jsme vypudili toho člověka z našeho YouTube a z vlogerů. Takže čau.